Není trvalé jeho štěstí v žádném z předmětů světa. Je v nás. Vážení přátelé, to, co vám budu dnes vypravovat, stalo se v dobách, když jsem ještě neznal pravou hodnotu člověka. Já jsem totiž, jak říkám, měl různé zkušenosti. Moje zevní vědomí se nořilo do toho vnitřního vědomí, až skoro zmizelo. Měl jsem různé stavy blaženosti, stavy nekonečnosti, když jsem se stával prostorem, nebo jsem byl v prostoru, to první bylo lepší. A já jsem nevěděl, že to provází lidi, kteří jsou na duchovní cestě. No myslel jsem si ze začátku, že to má každý člověk. A pak jsem zjistil, že ne. Ale co bylo nejlepší, bylo to, že jsem zažíval ta duševní, tak božská světla. Já myslím, že to je Bůh. Úplně božská světla. To jsem vám vypravoval s tou Klárkou, jak jsem měl to první světlo. A když jsem potom políbil to druhý děvčátko, tak co při každém políbení vlastně nastalo takový krásný světlo vnitřně. No tak jsem si ji vzal pochopitelně, jsem říkal, tohle to přece nemůžu ztratit, tak jsem se oženil. No tak jsem vlastně potřeboval tu osobu v plné parádě, to je pochopitelný. A žili jsme šťastně s Otou, moc jsme se měli rádi a já jsem byl skutečně šťastný jak Bleška. Nejenom proto, že jsem měl pořád ta světla a tady ty záblesky těch barev a ta nekonečné prostory, v kterých jsem prostě se žil. A to, když jste v prostoru, tak můžete postupovat dál, ono to nemá konce. A když jste prostorem, tak sám nemáte konce. Já jsem to v tom tehdy žil a byl jsem strašně šťastný. No, s duchovníma věcma jsem se jako mojí mladé paní nesvěřoval. Po zkušenostech s Klárkou jsem vůbec ani o těch světlech nic neříkal. Spíš jsem jí půjčoval takové knížky, jako třeba Stopami minulých životů od Londona, takové ty beletristické, taky nějakého Čapka, který taky to a tam psal o těch různých božských stavech. A to nám stačilo. To nám úplně vyhovovalo. Dokonce jsem zapomínal i to odhmotňování z té jeskyně Macochy. No, protože jsem ho nepotřeboval. Ne, že bych ho tu a tam nepoužil. Použil jsem ho a když jsem se například podíval takhle do modré oblohy nebo na konečky stromů, tak to okamžitě tady bylo. Okamžitě tady byl ten stav odhmotnění a to bylo strašně příjemné. No, tehdy jsem ovšem potřeboval víc tělo a mysl. Taky jsem je používal. Mysl proto, že jsem měl před zkouškou, před politickou zkouškou. Jak víte, tak každý koncipient musí udělat, koncipista musí udělat politickou zkoušku, než je povýšen na komisaře politické správy. A to já jsem tedy očekával. Tak jsem se učil na tu zkoušku a on tam je zkoušel a různé paragrafy a tak dále. Ono to bylo strašně moc těch zákonů tenkrát. Byla to jedna z nejhorších zkoušek, které jsem dělal, ale udělal jsem ji s vyznamenáním. Oni tyhle práva mě seděli vždycky víc než třeba střední škola, kde jsem to a tam pokulhával z matiky. No ale tohle tenkrát šlo. Tak jsem tu zkoušku udělal, povýšili mě na komisaře, dokonce mě přidali na platu. No a o plat jsem nikdy žádnou velkou nouzi neměl, protože jednak byla Ota ze zámožné rodiny, maminka byla sice už vdova, ale říkala, že nám bude dávat vždycky tolik, kolik budu brát já. A to skutečně dodržovala. Takže vlastně jsme žili prakticky ze dvou platů, tak o to jsem starost neměl. Ale po té zkoušce, možná je to souviselo trochu s tou politickou prací, s tou politickou zkouškou, že jsem začal ztrácet ty možnosti duchovní. Já jsem neviděl proč. Nevěděl jsem, proč vznikly a nevěděl jsem, proč to najednou ztrácí. To bylo ale strašné. Ale nejhorší na tom bylo,
že jsem ztratil ty božský světla při styku s manželkou. Prostě kouzlo božích světel zmizelo. A ve mně bylo tma a potom smutek a potom hluboký žal a končilo to skoro zoufalství. Představte si, přátelé, já jsem měl všecko, co jsem potřeboval. Mladý, zdravý člověk s perspektivní budoucností, s krásnou mladou ženou, s dobrým zaměstnáním, s pěkným bytem, všechno v pořádku. A já byl tak nešťastný, jak ten šafářův dvoreček. A ještě hůř. To bylo příšerný. Já jsem nevěděl vůbec, že se to stává mystiku. Dokonce jsem nevěděl, že toto bývá předzvěst dobrých výsledků duchovních. To jsem netušil a nevěděl jsem to. Nikdo mi to předtím neřekl. A já jsem žil v tak strašném neštěstí, že už jsem si řekl, no tak tohleto se nedá vydržet. A jak jsem říkal, nedávno jsem potkal jednoho člověka, který to měl 4 roky. A ten už se nakonec modlil, aby ho Pán Bůh sobě vzal. Mladý člověk, a mě taky tenkrát nebylo moc. Já jsem taky myslel už na tento konec. Dokonce jsem si řekl, to je jediné východisko. Tohle se vydržet nedá. Tak jsem si řekl, revolver, no. To by bylo to nejjednodušší, ale to jsem nechtěl. Proč? No, protože by to vrhalo špatné světlo, nejenom na mě, ale na celou rodinu. Lidi by si řekli, no, tak to někde defraudoval, nebo prozradil nějaký státní tajemství, nebo něco takového. Tak to jsem prostě nechtěl, to jsem odmítal. Ale bylo zde jedno východisko. Já jsem totiž měl v životě už mládí 3x těžký zápal plic. A když jsem ho měl po třetí, to bylo na vojně, to jsem ležel na Karláku ve vojenské nemocnici, tak přišel primář nakonec a říkal, poslyšte desátníku, nezahrávejte si s těma vašima plicema. Už jste to měl 3x a sakra, nebuďte opatrnější po druhý, dejte si na sebe lepší pozor, protože ten 4. zápal plic nevím, neměl, jako kdyby to byla prudká pneumonie. Tak jsem si teď řekl, aha, prudká pneumonie, no tak to by šlo. A představte si, jen jsem přemýšlel, jak. A bylo to jednoduché. Bylo zima a byl mráz a sněhu po kolena a šel jsem z práce a byl už večer. A šel jsem domů a tam vedle toho úřadu zrovna je urnový háj a kolem toho urnového háje je takový vysokánský kopec. Já jsem do toho kopce běhal, nahoru, dolů, snad 50x. Nahoře jsem si vždycky slík do košile, lehl jsem si do toho sněhu, až jsem přimrz. A zase znova nahoru, dolů, až jsem se spotil a znova jsem si lehl, nahoře vždycky tam nikdo nebyl. Jsem si lehl do sněhu a znova jsem skoro přimrznul. No, když už jsem byl úplně vysílený, už snad 100x jsem do toho běhal nahoru a 10x ležel ve sněhu, tak jsem toho nechal. Sněd jsem ještě 3 hrstě sněhu a šel jsem domů spokojen se svým sebevražedným výsledkem. No, už tenkrát mi to začalo mrzet. Přišel jsem domů. Tehdy jsme už měli malou holčičku, ale tu jsem sotva zaregistroval v tom svém strašném stavu. A když jsem přišel domů a viděl jsem ty 2 děvčata, tak mi jich bylo strašně líto a říkal jsem, co ty blázne, co jsi to vlastně udělal, co tě to napadlo, ty troubu, no to je hrozný, ty jsi se mohl tady pro ně zůstat, aspoň co to teďka si počnou. Tak, ale už bylo pozdě. Tak jsem chtěl spát, pochopitelně, a neusnul jsem. Trápil jsem se na ty posteli, brečel jsem ve skutečnosti, ale dovnitř, ne ven, a to bylo ještě horší.
Nakonec jsem přece jenom usnul. Povídám si, no tak ráno se probudím a budu mít takové 40 nebo 42 horečky. Tak jsem se ráno probudil normálně, ale horečka nebyla. Trochu jsem se protáhl, nebylo mi nic. Akorát nohy trošku bolely od toho běhání nahoru a dolů z kopce a do kopce, ale jinak mi nebylo nic. Páni, já jsem se tak tenkrát otužil, že jsem nedostal za celou zimu ani rýmu. Představte si to. Tak jsem si řekl, ty troubo, když se ti to nepovedlo, tak aspoň vidíš, že to pánbu nechce. Tak jsem sněd 3 nebo 4 housky, dost jsem měl hlad jako vlk, zapil kafem, políbil obě děvčata a utíkal do práce. A ještě cestou mě napadl nápad. Přišel mi takovej nápad. Tak ty jsi se chtěl vlastně za sebe vraždit, osle jeden. Když se ti to nepovedlo, tak budeš žít, jako bys tu nebyl. A hotovo. Já jsem nevěděl nic o tajnostech jogy. Ani jsem nevěděl, co to je. Teprve potom přišel Richard. Já jsem neviděl nic o karma joze, o joze práce, ale tohle byla právě karma joga, protože tam jsou ty podmínky. Zabij touhu po životě. Zabij touhu po pohodlí. Zabij ctižádost a pracuj tak, jako bys byl ctižádostivý. Tak takhle jsem potom začal pracovat. Ale přátelé, jakmile jsem na sebe zapomněl, jakmile jsem se takto odhodil vlastně, tak nastalo něco, co si nedovedete představit. To bylo vlastně zbavení se ega. Čili ega se můžete zbavit nejenom jnana jogou, bhakti jogou, různou jinou a sparza jogou, ale taky karma jogou. A je to je skoro nejjednodušší. A lidi to dělají a nevědí o tom. Já jsem taky tehdy o tom nevěděl. Kdybych byl už tehdy dovedl odložit myšlenky, jako to dovedu teď, byl by výsledek úplně jiný. A já jsem nevěděl, že nejlepší lék na utrpení je obrátit se k Bohu. To jsem vůbec netušil, to jsem udělal tak, aniž bych byl věděl, co vlastně dělám. Tehdy jsem se úžasně uklidnil. Nedovedl si představit, jaké na mě přišlo vnitřní blaho. Já jsem ho ještě trošku zdůraznil. Já jsem se totiž začal začet pomaloučku modlit. Ne, že bych to byl potřeboval, protože už mi bylo dobře, neměl jsem o co prosit. Ale takže jsem se modlil a pozoroval jsem toho modlícího. A to jsem vůbec nevěděl, že dělám vlastně jogu. A dělal jsem. A výsledek bylo, že se mi tady kolem srdce dostavovaly takové jemné vibrace, takové jakoby slastné vibrace, jako vibrace štěstí to byly vlastně. Když jsem se potom seznámil s Richardem, a to bylo brzo na to, a Richard říkal, sfurana, to je sfurana, člověče, to když ti bude blbě, tak se na to vzpomíně, bude ti zase dobře. Tak jsem se prostě choval tak, jako by mě vůbec nebylo. Prostě tenhle ten člověk jakoby zemřel. A byl mrtvý. Podle mě byl mrtvý. Jenom tak, že jsem ho oblíkal, živil, krmil, aby nezemřel hlady a nezemřel zimou. A to bylo všechno. Taky byly ještě momenty, kde jako byl měl trošičku vadit, co si vnitřně. Ale já jsem to nedovolil. Já jsem si řekl, když seš mrtvej, tak seš mrtvej, tak jaká pak sfurana. Začal jsem se sforanou až hodně, hodně pozdě. No, Richard to nebyl vůbec pochopit, prostě to nebyl jeho styl. On dokonce temnou duši, temnou noc duše ani nezažil. Nikdy ji nezažil, takže on ji jak živ nevěděl. Já jsem později o tom napsal povídku. Možná, že ji znáte, jmenuje se Půlnoční zvon. A ten doktor Krišpín, co tam vystupuje, to jsem byl vlastně já, jenže jsem ho oblík
do lékařského pláště a samozřejmě uvedl jiné důvody. Ale hlavní byl ten postoj karmajogický, ten, o kterém jsem vám vyprávoval. Účelem naším je vlastně získání nesmrtelnosti. A když jdete dovnitř, když otočíte pozornost na pozornost, tak ta nesmrtelnost sama přijde. To vnitřní já si vás samo vezme. Já vám to budu ještě několikrát opakovat, abyste tomu nejen uvěřili, ale taky to sami zkusili. Pochopitelně, že mysl se hned trablu nezbaví, ale když ji zbavíte egoismu jakýmkoliv způsobem, zbavíte jich i trampot. A to se mi tenkrát stalo, to se odehrálo. Tak tenhle ten stav, ten vedl nakonec k tomu, že jak jsem už uvedl v předešlých kapitolách, že jsem se stal ekonomicky jasnozřivým. Já jsem vám, když ke mně chodili lidi na radu, cokoliv jsem poradil, mělo to úžasné výsledky. Lukrativní, finanční, pro mě ne, já jsem z toho neměl nic a taky jsem nechtěl nic mít, i kdyby mě nabízeli, což se naštěstí nestalo. Ale já jsem se stal tak ekonomicky jasnozřivým, že například vzpomínáte se na toho advokáta, ten na tom vydělal miliony. Na neštěstí ho potom sebrali gestapáci, ale jak jsem mu poradil ty akcie, co neměly cenu, pak najednou zbohat. A to bylo to období právě. Tohleto období mě sledovalo dost dlouho, tak dlouho, dokud jsem prostě byl v tom naprostém odevzdání a nechtěl jsem pro sebe vůbec nic. A to si pamatujte, přátelé, že to je nejkrásnější požitek člověka, tato karma yoga, která pro sebe nic nechce a ostatním všecko dá. Tenkrát to stalo to, co mě vlastně radil Branton. Be ego free. Buďte prost ega. Já jsem byl skutečně ego free, ačkoliv on mě neřekl, jak to mám dělat, ale já jsem tentokrát skutečně byl ego free. Tehdy mě bylo nádherně. Chodil jsem s malou Lidunkou místo do kostela, jsme chodili za rakovník, tam byla taková pěkná kaplička se svatým Antoníčkem. Lidunka tam říkala autodíček. Ale chodili jsme tam a byli jsme šťastní a to štěstí bylo s náma a bylo i doma a bylo i v práci a prostě bylo všechno.